Ahoj, uslev. Dneska si ukážeme na příkladu výpočet slevy a následně tedy výpočet, kolik zboží po slevě stojí. Televize stojí 12 000, zlevním ji o 20%. Kolik bude stát po té slevě? Důležité je opět zjistit, co je základem. Základ 12 000 korun je tedy 100%. Tento příklad má opět dvě možnosti řešení. Můžu spočítat 20% z dané částky, což jsem uvedla v této první části, tedy 20% dám pod procenta a x zatím nevím, dám pod koruny. Takže koruny pod koruny, procenta pod procenta. U některých jsem si všimla, že do trojčlenky zapomínáte jednotky psát, takže na to nezapomínejte. U korun mi stačí jenom znak, kdo napíše kč, je to také v pořádku. Vím, že jsme tam měli úlohu s žáky, s dětmi, byl celkový počet žáků a pak kolik procent bylo chlapců, dívek. Tak samozřejmě jedná se o žáky, takže žáci a do závorky třeba chlapci, dívky, vždycky, ale opravdu na tu jednotku nezapomínejte. Tedy opět této úloze. 12 000 korun je základ, tedy 100%, 20% odpovídá tedy x korunám. Trojčlenka, velice jednoduše, x rovná se 12 000 krát podle šipky zlomek, 20 setin, krátím tady určitě křížem, tady se mi to vyplatí, těch 12 000 si můžu napsat jako 12 000 jednin a ty nuly dvě tady škrtnout. No a pak 120 krát 20 mi dá 2400. Tady chci upozornit, že při tomto výpočtu plno dětí napíše, že televize po slevě stojí 2400 korun. Pozor na to. Tady to, co vám vyšlo, je sleva, nikoliv částka, za kterou budu televizi po slevě prodávat. Musím tedy to, co mi vyšlo, těch 20% z té částky, tedy tu slevu, odečíst od toho základu, tedy 12 000 korun minus 2400 korun rovná se 9600 korun a to je teprve odpověď. Televize tedy po slevě stojí 9600 korun. Druhé řešení je možná pro někoho jednodušší, ale musí si uvědomit, že těch 20% musím odečíst od 100% a vyjde mi tedy 80%, které do té trojčlenky můžu napsat a pak mi ten výsledek vyjde hned. Tedy sestavím-li trojčlenku 12 000 korun jako základ roven 100% a 80% z této částky, tedy 20 jsem dala stranou, to je ta sleva, a 80% je tedy částka, která bude odpovídat ceně té televize po slevě. Uvědomíte-li si toto, můžete trojčlenku sestavit tímto způsobem a pak už vám vyjde ten výsledek hned.